Výstava ke 30. výročí sametové revoluce bude zahájena vernisáží v Orlovně už 11. listopadu v 15 hodin. Část výstavy 30 let sametu v rámci sametového týdne v Orlovně je věnována hlineckému umělci Bohumíru Komínkovi. Bohumír Komínek roku 1969 spoluzakládal filmový klub v Hlinsku a působil zde jako předseda výboru dramaturg a lektor. Po 3 letech byl filmový klub zakázán a Komínek pro zhoršení zraku odešel do invalidního důchodu. Od roku 1973 začal bez předchozí průpravy jako autodidakt malovat obrazy, aby se osvobodil a nalezl nezávislost. Témata jeho obrazů vypovídají o kritickém a ironickém pohledu, s nímž vnímal atmosféru doby v malém městě za tzv. Normalizace i o pozorovacím talentu, se kterým dokázal vystihnout podstatné. Roku 1975 vyšetřovala Státní bezpečnost činnost údajné protistátní skupiny, kterou měl Komínek řídit, řada známých se mu začala vyhýbat. Poslední obrazy namaloval počátkem roku 1980 a řada dalších zůstala nedokončena. Bohumír Komínek se v následujících letech zabýval sociologií a historií, pokoušel se o sformování teorie české transavangardy, v letech 1982 až 88 se věnoval fotografování. Roku 1989 zcela oslepl. Ve čtvrtek 14. listopadu v 19 hodin se v Orlovně uskuteční beseda se spisovatelkou a bývalou disidentkou Janou Červenkovou, která se s diváky podělí o své vzpomínky z předrevoluční i revoluční doby a přečte několik úryvků ze svého díla. Jana Červenková za svou knihu Kurz potápění dostala cenu Toma Stoparda. Na pátek 15. listopadu GT Hlinsko připravuje v rámci sametového týdne v Orlově premiéru 2 svých jednoaktovek Vaňkovka 1 a Vaňkovka 2. Jde o divadelní grotesky z doby, kdy pravda a zdravý rozum neznamenaly nic, v hlavní roli Ferdinand Vaněk. Po divadle vás čeká hudební večer s předrevolučně undergroundovými připomínkami kapel Hudba Praha a Plastic People of Universe i po revoluční rolák ze Svratky.